Kapitola 6, strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme počítat rozklady. Já ještě připomenu takového panáčka, kterého jsme měli v prvním díle. Takže panáček. Tento panáček říká, že má 6. Tam ten měl bublinu. A v jedné ruce držel 3 a druhou měl zavřenou, takže jsme nevěděli, kolik tam je. Takže 6 1 2 3 4 5 6. Tyhle ty 3 dáme do jedné ruky a kolik nám zůstalo v té druhé ruce schováno? 1 2 3. Ano, 6 rozdělíme na 3 a 3. 3 a 3 rovná se 6. Tak, panáčka už kreslit nebudu, ale ještě si pomohu kolečky. 4. V jedné ruce má jednu, tak to je tady ta. A kolik je schováno v té druhé ruce? 3. Takže čtyřku rozložíme na 3 a 1. 3 a 1 rovná se 4. 5, 1, 2, 3, 4, 5, v jedné ruce jsou 4, tyhle A kolik je schováno v té druhé? Tady je vidět, že jenom jedna. 1 a 4 rovná se 5, pět. pětku mohu rozložit na 1 a 4. Rozumíte? Pomozte si kolečky, nebo já si myslím, že to už budete umět z paměti.